nevidí holky nebo dobrovolníka, tak prostě nevidí, neslyší. Hop. Jo, zatleskejte mu. A my jedeme dál. Tady potřebuji koušet, pozor. Ještě dozadu, páni, dozadu. Jenom zatleskejte, to je odvážnej chlap. Tak, tohle jsme dali a jedeme dál. Teď si dáme třeba tohle. Hop. Tak krásně fandili jim, doufejme, že vám tam ještě něco zůstalo. Pojďte zafandit i mě. Výborný, jeden, ruce. 1, 2, 3, paráda. Pozor. Hopa. A pokračujeme. Ach jo, tak jedeme až nahoru. Až nahoru, kámo, až nahoru. Až na vrcholky hor. Ale to je slabý odvál, to je odvál slabý. Ruce víc, ruce. Bike Trail Show